14. září 1969. Jižní Morava, Československá socialistická republika. Jedna obec v okrese Hodonín mezi Kyjovem a Ždánicemi. Poručík Pavel Kuchař stojí uprostřed dvora a nemůže se nadechnout. Ne kvůli horku, přestože zářijové odpoledne je na Jižní Moravě pořád dusné. Ne kvůli prachu, který se z udusané země zvedá při každém kroku. Kvůli zápachu. Stará chlebová pec před ním je rozpálená tak, že se u jejich železných dvířek nedá vydržet ani několik vteřin. Cihlová klenba sálá do dvora a z komína stoupá nezvykle těžký kouř. Nevypadá to jako běžné pečení, ani jako vypalování nové vyzdívky. Kuchař cítí jen neurčitý, nepříjemný pach, který ho nutí ustoupit o krok. Kuchař slouží u veřejné bezpečnosti 2. rokem. Je mu 26, vyrostl v Brně v rodině učitele a zdravotní sestry a po absolvování školy SNB chtěl pracovat u kriminálky. Místo toho dostal venkovský obvod, několik vesnic mezi Kyjovem a Ždánicemi, kde se řešily krádeže slepic, rvačky po zábavách a sousedské spory o meze. Učili ho sepisovat protokoly, hledat stopy a uklidňovat opilce. Na tohle ho nepřipravil nikdo. Vedle pece sedí na obráceném kbelíku mohutná žena se širokými rameny. Ruce má až k loktům od sazí a mouky. Na klíně drží kulatý bochník, ještě horký, na kurce kmín a několik zrnek soli. Jmenuje se Marie Štěpánková, její 630. Její chléb zná celá obec a lidé si pro ně jezdí i z okolních vesnic. Za několik hodin nechá kapitán Oldřich Vacek z odboru kriminální služby krajské správy SNB v Brně pec vychladnout. Kriminalistický technik v jejím obsahu zajistí forenzní stopy lidského původu a několik osobních předmětů, které se podaří spojit s pohřešovanými muži. K tomu se ale ještě dostaneme. Teď poručík Kuchař hledí do tmavého ústí pece a snaží se pochopit jedinou věc. Proč se tu topilo způsobem, který neměl s běžným pečením nic společného? Abychom pochopili, jak 2 tiché sestry proměnily starou venkovskou pekárnu v místo spojené s několika zmizeními, musíme se vrátit o 2 roky zpátky. Do listopadu 1967, kdy z obce zmizel první muž. Obec ležela v kopcovité krajině Jižní Moravy, mezi poli, vinohrady a sady. Rok 1967 byl posledním rokem před pražským jarem. V Praze se mluvilo o změnách uvnitř strany, ale na venkově se život měřil jinak. Podle deště, sklizně, dojivosti a toho, zda přijede autobus. Předseda družstva měl značný vliv na každodenní život. Rozhodoval o práci, prémiích, podnikovém bydlení i o tom, kdo dostane materiál na opravu střechy. Lidé si dávali pozor na řeči, protože jediná věta mohla skončit v kádrovém posudku. Ale o domácím násilí se téměř nemluvil. Považovalo se za věc rodiny a nechávalo se za zavřenými dveřmi. V létě se prašné cesty rozpálily, na podzim voněly lisované hrozny a vlhká hlína, v zimě se vítr opíral do holých řádků révy. Obec měla něco přes 300 domů. Lidé pracovali hlavně v jednotném zemědělském družstvu, v živočišné výrobě a na polích nebo dojížděli autobusem do Kyjova a Ždánic. Telefon byl na místním národním výboru, další v kanceláři družstva a jeden v prodejně. K lékaři se jezdilo do Kyjova. Když přijela hlídka veřejné bezpečnosti, věděla o tom brzy celá vesnice. Dům sester Štěpánkových stál na okraji obce, jako poslední stavení před polní cestou k Vinohradům. Byl starý a dlouhý, postavený z pálených cihel a nepálených příček, s nízkou sedlovou střechou a dvorem uzavřeným vysokou zdí. Vpravo stál kurník, vlevo dřevník a bývalá stáj. V zadní části dvora byla malá provozní kuchyně s mohutnou chlebovou pecí, kterou nechal vystavit ještě jejich dědeček před 1. světovou válkou. Nebyla to obyčejná kuchyňská trouba. Pec měla hluboké topeniště, širokou cihlovou klenbu a těžká železná dvířka. Vešlo se do ní několik desítek bochníků najednou. Nejdřív se v ní dlouho pálilo tvrdé dřevo,
Potom se uhlíky vymetly, dno se očistilo mokrým smetákem a bochníky se dlouhou dřevěnou lopatou sázely dovnitř. Když byla pec správně vyhrátá, kůrka praskala, střídka zůstala vláčná a vůně se táhla přes celý konec vesnice. Pečení mělo přesný rytmus. Marie čekala, až se na klenbě ztratí černé saze, potom hráběmi stáhla uhlíky k ústí. Alena omotala mokrý hadr kolem dlouhé tyče a několikrát přejela dno, aby na něm nezůstal popel. Bochníky ležely na prknech posypaných moukou, každý naříznutý jinak, aby se poznalo, komu patří. Některé rodiny přinesly vlastní těsto a sestry je jen upekly. Jiné si koupily hotový chléb. Pec tak nebyla jen zdrojem obživy. Každý den přes ní do domu vstupovala velká část obce. Pec Štěpánkových byla neobvykle zachovalá. Klenba se nedrolila, spáry držely a vnitřní výmaz vypadal rok od roku silnější. Sousedé se tomu divili. Staré pece se musely opravovat, cihly praskaly, šamot vypadával. Marie pokaždé jen řekla, že umí namíchat správnou hlínu s popelem. Později se ukázalo, že pravda byla mnohem horší. Marie a její mladší sestra Alena žili sami. V moravské vesnici 60. let to nebylo tak neobvyklé jako kdysi, ale lidé si stejně šeptali. Dvě neprovdané ženy, bez dětí, bez mužské ruky v domě a přitom se o sebe starají, vydělávají a nikoho o nic neprosí. Některým to připadalo obdivuhodné, jiným podezřelé. Marie byla vysoká, silná a málomluvná. Měla kulatý obličej, tmavé vlasy stažené dozadu a oči, které si každého mlčky měřily. Pohybovala se pomalu, přesně, bez jediného zbytečného gesta. Každé ráno vstávala před 4:00. Zadělala kvásek, prosívala mouku, přidala sůl, kmín a vodu. Těsto poznala po hmatu. Věděla, kdy je řídké, kdy už drží a kdy musí ještě chvíli odpočívat pod plátěnou útěrkou. Aleně bylo 28. Byla drobná, hubená a neklidná. Mluvila rychle, smála se ve chvílích, kdy ostatní nevěděli proč, a někdy uprostřed věty stichla, zahleděla se na jedno místo a několik vteřin nevnímala svět kolem. Ve vsi o ní říkali, že je podivínka, ale ne zle. Alena nosila dřevo, čistila pec, balila chleby do papíru, vybírala peníze a povídala si se zákazníky. Marie pekla, Alena prodávala. Sestry pracovaly jako zaměstnankyně malé družstevní pekárny, kterou místní spotřební družstvo zřídilo v hospodářské části jejich domu. Mouku dostávali v rámci plánovaných dodávek, vedli jednoduchou evidenci a většinu chleba odevzdávali do místní prodejny. Několik bochníků denně se smělo prodat přímo ze dvora. Za obyčejný pecen se platilo několik korun, za menší kmínový bochník o něco méně. Nebylo to bohatství, ale sestrám to stačilo. Každé ráno se u vrat tvořila řada. Družstevníci cestou do kravína, ženy s nákupními síťovkami, řidiči, kteří projížděli obcí, i děti poslané matkou pro čerstvý chléb. Alena balila bochníky do šedého papíru, převazovala je tenkým provázkem a peníze ukládala do plechové krabice od bonbónů. Ve dvoře bylo čisto. U zdi rostly slézy a pod okapem stály smaltované hrnce obrácené dnem vzhůru. Antonie Bartošová, sousedka přes zeď, později při výslechu řekla. Byly slušné. Marie jako kámen, Alena jako voda. Jedna se skoro nepohnula, druhá byla všude. Chléb měli jako od mé maminky. Jen jsem někdy cítila, že v tom domě není něco v pořádku. Abychom pochopili, odkud se ta temnota vzala, musíme se podívat do doby, kdy obě sestry ještě byly děti. Jejich otec František Štěpánek se narodil v obci na začátku století. Vyrostl bez otce, brzy si zvykl řešit všechno silou a za války odešel na frontu. Vrátil se s úlomkem kovu v kyčli, vyznamenáním zásuvce a s něčím, pro co tehdy na vesnici nikdo neměl slovo. Dnes bychom mluvili o těžkém válečném traumatu. Tehdy se řeklo jen, že se František vrátil jiný. Začal pít. Nejdřív pivo, potom režnou, slivovici
a cokoliv, co někdo vypálil na černo. Kvůli bolesti nohy pracoval nepravidelně. Pobíral invalidní důchod, občas pomáhal u koní a většinu peněz propil. S Boženou se oženil ještě před válkou. Byla tichá, pracovitá a naučená, že rodinné věci se nevynášejí ven. Marie se narodila o rok později, Alena o 6 let po ní. Božena snášela křik, rány, noční návraty i rozbité nádobí. František byl násilný vůči ní i dětem. Sousedé slyšeli hádky přes zeď, ale zavírali okna. Rodina je rodina, říkalo se. Národní výbor se do domácnosti téměř nepletl a příslušníci přijeli hlavně tehdy, když konflikt vedl k narušení veřejného pořádku. Až po mnoha letech vyšlo najevo, že dcery doma zažívaly také závažné zneužívání. Podrobnosti Marie při výslechu odmítla rozvádět. Matka o části dění věděla, ale sama žila ve strachu a nedokázala děti ochránit. V zimě 1949, když bylo Marii 16 a Aleně 10, si Božena vzala život. Marii našla časně ráno ve stodole. Způsob smrti se v pozdějších spisech nerozváděl. Pro obě dívky však znamenal další ztrátu, kterou tehdy nikdo odborně neřešil. Pohřeb byl rychlý a tichý. Kněz odříkal modlitby, sousedky přinesly bábovku, chléb se sádlem a hrnec polévky. František seděl u stolu, pil a plakal. Za několik dní přivedl do domu vdovu z Kyjova se 2 dětmi. Marii a Aleně řekl, ať zmizí. Starší dívce bylo 16, mladší 10. Neměli peníze, příbuzné, kteří by se jich ujali, ani kam jít. První 2 noci strávili ve farní kůlně. Potom si je vzala Antonie Bartošová. Uvolnila jim kout v letní kuchyni, dala jim 2 matrace, staré deky a každý den misku něčeho teplého. Marie nastoupila na statek, později do nově vznikajícího družstva. Nosila pytle, krmila dobytek a v sezóně pracovala od rána do tmy. Alena chodila do školy nepravidelně. Často se dávala u polní cesty, trhala suchou trávu a šeptala si sama pro sebe. Po několika měsících František zmizel. Žena, kterou si přivedl, přišla na místní národní výbor a oznámila, že večer odešel a nevrátil se. Hledali ho u silnice, ve vinohradech, v příkopech i v hostincích okolí. Ptali se v Kyjově až Dánicích. Po několika dnech pátrání ustalo. František pil, někdy se ztratil na celý týden a lidé předpokládali, že odjel za prací nebo skončil někde v příkopu. Jeho družka zbalila věci a odstěhovala se. Dům zůstal prázdný. Protože podle tehdejších záznamů patřil rodině a nikdo další své právo neuplatnil, pomohl místní národní výbor sestrám obnovit jeho užívání. Nebylo to jediné ústní rozhodnutí tajemníka, ale několik týdnů trvající vyřizování opatrovnictví, majetkových dokladů a souhlasu okresních orgánů. Marie nejdřív vyházela otcovi věci. Kabát, boty, staré košile, vojenskou čepici. Část spálila v peci. Potom vybílila stěny, opravila střechu, vykydala stáj a vyčistila dědečkovu chlebovou pec. Nikdo ji péct pořádně neučil. První bochníky byly nízké, kyselé a z jedné strany spálené. Alena je jedla a tvrdila, že jsou výborné. Za několik měsíců už Marie pekla chléb, pro který si chodila polovina vsi. 17 let pak žili bez jediného veřejného skandálu. Pracovali, pekli, chovali slepice a šetřili každou korunu. 2krát se objevil nápadník. Jednou vdovec z okolí, podruhé mladý muž z družstva. Marie oba odmítla. Řekla jen, muže v domě nepotřebujeme. Lidé si šeptali, že dům Štěpánkových je prokletý, že jejich matka zemřela nešťastná, otec zmizel a žádný muž, který překročí práh, tam nevydrží. Tehdy to znělo jako vesnická pověra. Později ta věta dostala jiný význam. V listopadu 1967 přišel ke Štěpánkovým Karel Konečný. Bylo mu 40 a pracoval jako traktorista v místním družstvu. Býval pohledný, vysoký, s hustými vlasy a pečlivě zastřiženým knírem. Manželka ho opustila, protože pil. Odvedla si k rodičům do Břeclavi
a Karel zůstal sám v poloprázdném domě. Družstvo si ho nechávalo, protože uměl s traktorem jako málo kdo. Dokázal přijet opilý a přesto vyorat rovnou brázdu. Vedoucí nad tím zavíral oči. Práce musela být hotová. Po podzimní sezóně se Karel propil téměř bez přestávky. Jednoho večera mu došly peníze i jídlo. Obcházel sousedy, prosil o pár korun, o láhev nebo aspoň o něco k snědku. Ke Štěpánkovým dorazil za soumraku. Marie mu dala krajíc chleba se škvarkovou pomazánkou a hrnek vody. Karel si sedl na práh provozní kuchyně, jedl a stěžoval si na život. Nejdřív na práci, potom na bývalou ženu, nakonec začal plakat. Alena zrovna vymetala popel z pece. Karel jí v opilosti chytil za zápěstí a překročil její osobní hranice. Alena propadla panice. Marii její křik připomněl násilí, které obě zažívaly v dětství. Marie později řekla: nepřemýšlela jsem, jednala jsem v panice. Marie sáhla po těžkém nástroji, který ležel na pracovním stole, a zasáhla Karla. Krátký konflikt skončil jeho smrtí. V prvních chvílích obě sestry jen stály ve dvoře a nedokázaly se rozhodnout, co udělat dál. Alena nekřičela. Dívala se na Marii, jako by obě znovu stály v domě svého dětství. Tentokrát však situace neskončila útěkem ani mlčením, ale tragédií, za kterou už nešlo vzít odpovědnost zpět. Pokud vás podobné příběhy oslovují, můžete se přihlásit k odběru. Moc to pro mě znamená. Děkuji vám a pokračujeme dál. Sestry počkaly do tmy. Karel zůstal ve dvoře přikrytý starou dekou. Když vesnice stichla, rozhodli se zahladit stopy pomocí staré pece. Způsob provedení později patřil k nejcitlivějším částem spisu a není nutné ho podrobně rekonstruovat. Podstatné je, že jednali vědomně, pracovali celou noc a pokusili se odstranit všechno, co by Karla spojovalo s jejich domem. Oheň všechny stopy zcela nezničil. Část stop sestry ukryli v peci, část v půdě na zahradě a některé osobní věci odnesli do sklepa. Právě tato nedokonalost se o 2 roky později stala základem případu. V domě zůstalo víc důkazů, než si Marie připouštěla. Když začalo svítat, uklidili provozní kuchyni a ráno znovu otevřeli pekárnu. Kolem 7 už stáli lidé u vrat. Antonie Bartošová si koupila 2 chleby a poznamenala, že sestry vypadají unaveně. Marie jen pokrčila rameny. Alena stála za ní a nervózně se usmívala. Karélovu prošívanou bundu, pracovní kalhoty, košily a holínky Marie nespálila. Pečlivě je složila, převázala provázkem a odnesla do sklepa pod domem. Při výslechu nedokázala vysvětlit proč. Nakonec řekla: chtěla jsem mít důkaz, že se to opravdu stalo, že se mi to nezdálo. Karla začali postrádat po týdnu. Předseda družstva poslal učně k jeho domu. Traktor stál v kůlně, dveře nebyly zamčené, na stole prázdná láhev a oschlý krajíc chleba. Lidé usoudili, že odjel za bratrem do Břeclavy. Už dřív na několik dní zmizel a vracel se špinavý, zbitý a překvapivě střízlivý. Tentokrát se nevrátil. V družstvu ho vedli jako neomluveně nepřítomného a traktor dostal jiný řidič. Dům zůstal pod správou příslušného majetkového orgánu a dlouho byl prázdný. Nikdo ho po několika týdnech jednoduše nepřidělil nové rodině. Ještě několik dní po Karlově smrti se Marie chovala stejně jako dřív. Vstávala před úsvitem, zadělávala těsto a kontrolovala, zda je dvůr zametený. Jen jednou ale na uprostřed prodeje upustila bochník. Chléb se odkutálel do prachu a ona se začala smát tak prudce, až se musela opřít o vrata. Zákaznice to považovaly za další z jejich podivných nálad. Marie ji odvedla do domu, opláchla bochník vodou a bez jediného slova ho hodila slepicím. Potom se vrátila k řadě a dál vydávala chleby. Téhož večera, kdy pec vychladla, vzala Marie tlustý školní sešit v modrých deskách a udělala první záznam. Psala úhledně, velkými písmeny. 12. listopadu 1967. Karel, traktorista. Stopy ukryty. Kapitán Oldřich Lacek tento sešit o 2 roky později zavře a řekne svému kolegovi: u kriminálky jsem viděl ledacos,
ale aby si někdo vedl o mrtvých domácí účetnictví, to vidím poprvé. Po Karlově smrti se v Marii něco děsivým způsobem srovnalo. Zločin, ukrývání důkazů a návrat k běžnému životu se proměnili ve vzorec, který dokázala zopakovat. Dalšího člověka aktivně nehledala. Další tragédie však přišla sama. V únoru 1968 ležely vinohrady pod mokrým sněhem a cesty byly rozbředlé. Přes den několik stupňů nad nulou, v noci mráz. Pole byla černá, těžká a traktory zapadaly po nápravy. Jaromír Blažek, 38letý řidič nákladního vozu, vezl z družstva pytle obilí do skladu v Kyjově. Jezdil s nákladní Pragou, byl podsaditý, veselý a při úsměvu mu blýskala zlatá korunka na předním zubu. Měl manželku Helenu, syna a dceru. Obyčejná rodina, obyčejný život. 11. února se vracel prázdný za tmy. Na okresní silnici před obcí motor zakašlal a zhaslo. Jaromír se chvíli pokoušel závadu opravit, ale neměl správné nářadí a začalo znovu sněžit. Do vesnice to měl pěšky necelé 2 kilometry. Rozhodl se požádat o nocleh a ráno zavolat do autodopravy. Ke Štěpánkovým zaklepal kolem 9. večer. Marie ho pustila dovnitř, dala mu hrnek černé kávy, krajíc chleba s domácí paštikou a ustlala mu v malé světnici na rozkládacím gauči. Jaromír byl zdvořilý. Nepil, nedotýkal se jich, poděkoval a brzy usnul. Vacek se Marie později zeptal, proč zemřel právě on. Dlouho mlčela. Potom řekla, chrápal jako otec. Uprostřed noci jí probudilo Jaromírovo hlasité chrápání a vrátilo ji do vzpomínek na otce. V těžce rozrušeném stavu na spícího muže zaútočila. Jaromír útok nepřežil. Tentokrát ale napomáhala bez otázek. Sestry se znovu pokusily zahladit stopy v prostoru staré pece a část stop ukryly na pozemku. Oheň však nedokázal všechno zničit. Ráno se přesto chovali, jako by se nic nestalo a pekárna znovu otevřela. Nákladní vůz našli druhý den odstavený u silnice. Dveře byly odemčené, nákladní listy zůstaly v kabině, řidič nikde. Podnik oznámil zmizení veřejné bezpečnosti a začalo běžné pátrání. Protože Jaromír pocházel z jiného okresu, případ vedla jiná služebna než Karlovo zmizení a nikdo tehdy obě události nespojil. Helena Blažková opakovaně žádala o nové informace. Dostávala však jen odpověď, že pátrání pokračuje a nejsou žádné použitelné stopy. Čekala půl roku. Obrátila se na úřady kvůli dávkám, nájmu a správě společného majetku. Ale bez úředního rozhodnutí nedokázala většinu věcí vyřídit. Dětem zatím říkala, že tatínek odjel za prací. Soudní prohlášení člověka za mrtvého by tehdy vyžadovalo delší dobu a další zákonné podmínky. Marie si zapsala. 11. února 1968. Jaromír, řidič. Stejný postup. Osobní věci ve sklepě. Právě strohost této poznámky nedala později kapitánu Vackovi několik nocí spát. V únoru však nikdo netušil, že Jaromírovo zmizení souvisí s malou vesnickou pekárnou. Antonie Bartošová později vzpomínala. V zimě jsem si všimla, že jejich komín kouří v noci. Divné, kdo by pekl chleba o půlnoci? Zeptala jsem se Aleny. Řekla, že suší dřevo a vypalují pec po opravě. Uvěřila jsem jí. Člověk věří tomu, čemu věřit chce. Na jaře byla pole prázdná a vinohrady teprve čekaly na první práci. V prodejně se prodávaly brambory z Loňska, mouka, kroupy, kyselé okurky a jablka ze skladu. Antonín Růžička, 52letý účetní místního spotřebního družstva, byl vdovec. Žena mu zemřela před 3 lety. Děti neměli. Byl tichý, pečlivý, nosil silné brýle a jako jediný muž v obci chodil téměř každý den v kravatě. Nepil, nekřičel, nikomu nedlužil. Po smrti manželky se jeho život zúžil na kancelář, dům a krátké procházky. Ke Štěpánkovým začal chodit nejdřív jen pro chléb. Potom zůstával na kávu. Seděl v kuchyni, mluvil s Marií o cenách mouky, o počasí
a o tom, jak se letos opozdí setí. Lidé si toho všimli. Vdovec chodí za svobodnou ženou, to znamená jediné. Antonín skutečně uvažoval o svatbě. Svěřil se sousedovi Bohumilu Jelínkovi. Marie je rozumná ženská, s ní by se dalo žít. 16. března přišel večer s balíčkem kávy, kilogramem cukru v papíru a krabičkou čokoládových bonbónů z Kyjova. Posadil se ke stolu, vypil šálek a dlouho mluvil o samotě. Potom řekl: Marie, jsme oba sami. Nemyslela jste někdy na to, že bychom se vzali? Marie odpověděla: Ne. Antonín se neurazil. Dopil, poděkoval a šel ke dveřím. U prahu se otočil a řekl tiše, bez posměchu a bez zlého úmyslu: Je to škoda. V takovém domě by se mužská ruka hodila. Pro dvě ženy je všechno těžší. Mužská ruka. 2 slova. Ruka, která byla. Ruka, která v noci otevírala dveře. Ruka, která je vyhnala z domu. Marie stála u kuchyňské linky a utírala si ruce do zástěry. Později Vackovi řekla: Antonín byl dobrý člověk. Jenže když to vyslovil, neviděla jsem jeho. Viděla jsem otce. V tu chvíli jsem nedokázala oddělit skutečnost od vlastní vzpomínky. Antonín Růžička už ze dvora neodešel. Marie na něj náhle zaútočila a muž utrpěl smrtelné zranění. Alena tentokrát plakala. Přesto však pomohla starší sestře s ukrýváním důkazů. Také po tomto činu zůstaly v domě stopy, které se později podařilo vyšetřovatelům zajistit. Do sešitu napsala: 16. března 1968. Antonín, účetní. Alena plakala. Stopy ukryty. Antonína hledali důkladněji než Karla. Měl zaměstnání, vedl pokladní knihy a jeho soused Bohumil oznámil, že se nevrátil domů. Příslušník z okresu prohlédl Antonínův dům, zapsal výpovědi a nenašel známky násilí. V hlášení stálo, že místo pobytu občana Antonína Růžičky nebylo zjištěno a nic nenasvědčuje trestnému činu. Vesnice o tom mluvila týden. Potom přišlo jaro a práce na polích. V létě 1968 se změnila celá země. V rádiu se mluvilo o reformách, v novinách se najednou psalo otevřeněji a lidé se přeli, jestli bude život svobodnější. Do obce však velká politika přicházela tlumeně, přes rozhlas na Národním výboru a přes řeči v hospodě. Na vinicích se muselo okopávat, obilí dozrávalo a družstvo mělo svůj plán bez ohledu na to, kdo právě mluvil v Praze. Stanislav Kratochvíl byl 36letý vedoucí polní čety. Silný, pracovitý, téměř nepil a bydlel se svou matkou Ludmilou v upraveném domě blízko návsi. Vydělával slušně a lidé o něm mluvili jako o dobrém ženichovi. Na jaře si začal všímat Aleny. Nejdřív kupoval chléb každý den, přestože jeho matka pekla doma. Potom ho sousedé vídali u vrat Štěpánkových. Seděl na nízké zítce, loupal slunečnicová semínka a čekal, až Alena vyjde. S ním se smála jinak. Ne tím náhlým, prázdným smíchem, který lidi znepokojoval. Její oči změkly a řeč se zpomalila. Antonie Bartošová z toho měla radost. Říkala Aleně: tenhle je slušný, s tím by ti mohlo být dobře. Stanislav přišel požádat o její ruku v červnu. Přinesl látku na šaty, láhev vína a krabičku lázeňských oplatek. Posadil se před Marii a řekl: mám Alenu rád. Postarám se o ní. Marie odpověděla: ne. Za měsíc přišel znovu. Marie znovu řekla ne. Stanislav se zeptal: a co chce Alena? Alena mlčela. Marie vstala, podívala se mu přímo do očí a řekla: odejděte a už sem nechoďte. Stanislav se tentokrát urazil. Doma matce vyprávěl, že Marie nemá právo rozhodovat za sestru. Ludmila ho varovala: nech to být, když tě chtějí, ozvou se. V tom domě není něco v pořádku. Neposlechl.
14. srpna přišel potřetí. Nebyl opilý a nechtěl dělat výtržnost. Marie odjela autobusem do Kyjova nakoupit mouku a droždí. Alena ho pustila dovnitř. Seděli ve dvoře, pili malinovou šťávu a mluvili. Když se Marie vrátila, uviděla Stanislava vedle Aleny. Držel ji za ruku. Alena se nebránila. Usmívala se. Marie položila nákupní síťovku na zem a beze slova odešla do dřevníku. Když se vrátila s nástrojem v ruce, Stanislav vstal a pokusil se ji uklidnit. Paní Štěpánková, počkejte, přišel jsem jen mluvit. Následný konflikt trval jen krátce. Stanislav utrpěl smrtelné zranění a zemřel ve dvoře několik kroků od Aleny. Pozdější rozsudek zdůraznil, že Marie jednala úmyslně a bez bezprostředního ohrožení. Alena seděla na lavici a nehýbala se. Marie později řekla, odešla by s ním. Viděla jsem to a přesvědčila sama sebe, že jí jednou ublíží. Nebyla to skutečnost, ale můj strach. Přesto jsem podle něj jednala. Bylo to nejdelší vysvětlení, které za celé vyšetřování poskytla. Sestry se znovu pokusily zahladit stopy počinu a ukrýt důkazy. Oheň poškodil část stop, ale nezničil je úplně. V peci zůstala kovová přeska, která se později stala jednou z důležitých indicí. Stanislavovy šaty Marie složila k ostatním balíkům ve sklepě. Do sešitu napsala. 14. srpna 1968. Stanislav, vedoucí čety. Přeska zůstala v peci. Stanislavovo zmizení vyvolalo větší pozornost než předchozí případy. Místní hlídka vyslechla sousedy a prověřila autobusová nádraží, nemocnice i pracoviště v okolí. Protože však nenašla známky zápasu ani místo posledního pobytu, spis postupně uvízl. Starší zmizení byla vedena v jiných spisech a v případě Jaromíra dokonce v jiném okrese, takže je tehdy nikdo neposuzoval jako jeden celek. Jeho matka Ludmila Kratochvílová. Bylo jí 60, byla malá, hubená a tvrdá jako kořen staré révy. Přežila válku, poválečný nedostatek i smrt manžela. Stanislav nikdy neodjel bez rozloučení. Když se zdržel, zavolal z kanceláře družstva. Vždycky jí řekl, kde bude spát a kdy se vrátí. Ludmila chodila dům od domu a ptala se. Poslední, kdo Stanislava viděl, byl 12letý Martin Sýkora. Večer ho zahlédl, jak jde směrem k okraji vesnice k domu Štěpánkových. Ludmila zaklepala na jejich vrata. Otevřela Alena. Byl u vás Stanislav? Alena stuhla a potom zavrtěla hlavou. Nebyl. Ludmila se jí podívala do očí a uviděla něco, co dokáže poznat jen matka hledající syna. Strach. Ludmila odjela do Hodonína a sepsala oznámení. Službu konající příslušník ho převzal a věc se začala prověřovat, avšak bez propojení s předchozími zmizeními. Spis se několik měsíců neposunul, protože chyběl přímý svědek, místo činu i hmotná stopa. V lednu 1969 byl do venkovského obvodu přidělen poručík Pavel Kuchař. Bydlel v malé místnosti u služebny, obcházel vesnice, zapisoval každou stížnost a bral vážně i věci, kterým se starší kolegové smáli. V obci se seznámil s předsedou Národního výboru, s vedením družstva, s farářem, s Antonií Bartošovou a nakonec také se sestrami Štěpánkovými. Marie mu nabídla čerstvý chléb. Kuchař ukrojil patku a řekl, že lepší nejedl. Alena se zasmála. Marie se neusmála. Do služebního zápisníku si tehdy poznamenal. Sestry Štěpánkovi, pekárna, bez závad. O 2 měsíce později před ní Ludmila Kratochvílová položila své staré oznámení a řekla. Můj syn neodjel. Někdo mu něco udělal. Kuchař Ludmilu vyslechl od začátku. Zapsal si, kdy Stanislav odešel, co měl na sobě, s kým mluvil a kdo ho viděl naposledy. Potom se zeptal, zda v obci nezmizel ještě někdo. Ludmila bez váhání vyjmenovala Karla Konečného, Jaromíra Blaška a Antonína Růžičku. Poručík začal pátrat potichu. Prošel stará hlášení, evidenci pohřešovaných i zápisy družstva. Zjistil, že během necelého roku zmizeli 4 muži spojení s jedinou malou obcí
ale jejich případy byly rozděleny mezi různé útvary a nikdo je dosud nepoložil vedle sebe. Karel Konečný, traktorista, listopad 1967. Jaromír Blažek, řidič, únor 1968. Antonín Růžička, účetní, březen téhož roku. Stanislav Kratochvíl, vedoucí pracovní čety, srpen téhož roku. Jeden pohřešovaný mohl být náhoda. 2 už vypadaly podivně. 4 znamenaly, že někdo něco přehlédl. Kuchař nakreslil na papír jednoduchý plán vesnice. Vyznačil domy, silnici, družstvo, prodejnu a poslední místa, kde byli muži viděni. Karel šel večer přes náves směrem k východnímu okraji. Jaromír nechal nákladní vůz před obcí a pěšky pokračoval k prvním domům. Antonína viděl soused, jak nese balíček cukru ke Štěpánkovým. Stanislav zamířil stejným směrem. 4 trasy se zbíhaly u jednoho dvora. Poručík seděl nad plánkem dlouho do noci. 2 ženy. Mouka, chleba, slepice a stará pec. Myšlenka, která se mu nabízela, zněla absurdně, jenže čáry na papíře zůstávaly tam, kde je nakreslil. Začal kolem domu procházet častěji. Ráno při cestě do družstva, večer při obchůzce, někdy v noci. Pec kouřila každé ráno, což bylo normální. 2krát ale zahlédl kouř dlouho po půlnoci. Byl hustší než při pečení a držel se nízko nad střechami. Jednou ho vítr přinesl až k silnici. Kuchař ucítil těžký nasládlý pach a zastavil se. Mohl to být spálený tuk, mokré uhlí, starý hadr nebo něco z hospodářství. Rozum mu nabízel řadu obyčejných vysvětlení. Žádnému z nich však potom, co zjistil o pohřešovaných, nedokázal úplně uvěřit. Přišel za Antonií Bartošovou jako na běžnou návštěvu. Vypil čekankovou kávu, pochválil buchtu z povidly a mezi řečí se zeptal. Paní Bartošová, nevšimla jste si někdy, že by se u Štěpánkových topilo v noci? Antonie přestala krájet buchtu. Všimla. Jak často? Ne často, jednou za několik měsíců, od předloňské zimy. A ten kouř? Sousedka chvíli hledala slova. Byl těžký a nezvyklý. Jednou se mi z něj udělalo nevolno. Ráno Alena prodávala chléb a chovala se, jako by se nic nestalo. Kuchař si všechno zapsal. Nevěděl, co přesně kouř způsobovalo, ale začínal se obávat, že noční provoz pece souvisí se zmizeními. Nejdřív předložil zjištění okresnímu oddělení veřejné bezpečnosti v Hodoníně. Když nadřízení uznali, že 4 případy mohou souviset, poslali podklady na krajskou správu SNB v Brně. Tam ho přijal zástupce náčelníka kriminální služby. Položil na stůl zápisník, plán obce a seznam pohřešovaných. Soudruhu podplukovníku, domnívám se, že v obci došlo nejméně ke 4 vraždám. Muž za stolem se opřel. Máte přímý důkaz, že ti lidé zemřeli? Nemám. Svědky? Jen nepřímé. Podezřelého? Kuchař Polko. 2 sestry. Pečou chléb ve staré peci. Podplukovník se na něj dlouho díval. Tvrdíte, že 2 ženy zabily 4 dospělé muže ve vesnici, kde každý vidí sousedovi do talíře a nikdo si ničeho nevšiml. Vím, jak to zní. Prosím jen o prověření. Mohl ho vyhodit. Mohl mu nařídit, aby se staral o svůj obvod. Místo toho zvedl telefon a zavolal kapitána Oldřicha Vacka. Vackovi bylo 39. U kriminální služby pracoval 12 let a měl za sebou desítky případů násilné smrti. Byl hubený, ostře řezaný, mluvil málo a kouřil 1 cigaretu za druhou. Věřil stopám, nikoli dojmu. Říkával, že pachatel vždycky něco zanechá. Otázka je, jestli to vyšetřovatel najde dřív, než stopu odnese déšť, oheň nebo lidská lhostejnost. Vyslechl kuchaře bez jediného úsměvu. Prostudoval plán a jednotlivá hlášení. Potom řekl, pojedu tam, ale potichu. Jestli máte pravdu, nesmíme je vyplašit.
Jestli se mýlíte, nesmíme 2 nevinným ženám zničit život. Do obce přijel začátkem července. Oficiálně prověřoval souvislosti mezi jednotlivými případy pohřešovaných, ale postupoval diskrétně, aby nevyvolal veřejný rozruch. Ubytoval se v místnosti Národního výboru a první dny se neptal přímo na vraždy. Mluvil s vedením družstva, s prodavačkami, řidiči i sousedy a porovnával výpovědi s dochovanými záznamy. Uměl poslouchat tak, že lidé sami doplnili to, co původně říct nechtěli. Bohumil Jelínek mu popsal Antonína. Nebyl to člověk, který by utekl. Každý večer zatahoval ve stejnou hodinu závěsy. Když měl někam jet, řekl mi to týden dopředu. Starý člen družstva vzpomínal na Karla. Pil to ano, ale traktor by neopustil. Ten stroj měl radši než lidi. Nejvíc mluvila Antonie, vyprávěla o nočním kouři, o zápachu, o alenině smíchu i o tom, jak si druhý den koupila chléb a snědla ho. Myslela jsem, že se mi to zdálo, řekla. Někdy člověk nechce vědět, co je za zdí. Vacek večer seděl s kuchařem u stolu na Národním výboru, kouřil a díval se do stropu. Máte nejspíš pravdu, řekl nakonec. Jenže pach a čáry na plánku nestačí ani pro prokurátora, ani pro domovní prohlídku. Potřebujeme skutečnou stopu nebo svědectví, které se dá ověřit. Jak ji získáme? Budeme shromažďovat další podklady a dům sledovat z veřejně přístupných míst. Bez zákonného důvodu dovnitř nepůjdeme. V červenci a srpnu pokračovali v běžném prověřování. Se souhlasem Antonie občas pozorovali komín z její zahrady, aniž vstupovali na pozemek sester. Zapisovali časy provozu pece a porovnávali je s dodávkami chleba, spotřebou paliva a výpověďmi sousedů. 2 týdny se nestalo nic. Pec kouřila před svítáním. Marie zadělávala těsto, Alena prodávala chléb, na dvoře pobíhaly slepice. Všechno působilo tak obyčejně, že kuchař začal pochybovat o vlastním úsudku. V noci ze 14. na 15. srpna hlídal kuchař sám. Vacek musel odjet do Brna podat hlášení. Byla teplá noc, tráva voněla po prachu a z vinohradů se ozývali cvrčci. Kolem půlnoci se nad domem Štěpánkových objevil tmavý kouř, přestože podle evidence se tu noc péct nemělo. Kuchař přišel k místu, odkud bylo přes horní část zdi vidět na komín a část dvora. Nepronikl na cizí pozemek a nedotýkal se oken ani dveří. Dvůr osvětlovalo světlo z otevřených dvířek pece. Marie přikládala palivo, zatímco Alena seděla na lavici a nervózně se pohupovala. Pec byla v provozu v době a způsobem, který neodpovídal běžnému pečení. Kuchař neviděl žádnou další osobu ani konkrétní předmět, který by dokazoval zločin. Přesto se z komína šířil stejný nezvyklý pach, o kterém mluvila Antonie. Kuchař pochopil, že bez prohlídky domu už další posun nebude možný. Pozorovali asi 1/4 hodiny, potom ustoupil a odešel, aniž by zaskřípal jediný kamínek. Brzy ráno zavolal Vackovi z telefonu na Národním výboru. Pec v noci hořela. Viděl jsem je. Potřebujeme prohlídku. Vacek se vrátil ještě téhož dne se 2 operativci a kriminalistickým technikem. Žádost o domovní prohlídku musela obsahovat písemné propojení všech 4 zmizení, svědecké výpovědi i záznamy o neobvyklém provozu pece. Prokurátor požadoval doplnění podkladů, protože samotný kouř by k tak závažnému zásahu nestačil. Vacek požadované podklady doplnil. 14. září měl příkaz v ruce. V noci před prohlídkou skoro nespal. Prošel si znovu seznam věcí, které musí zajistit, a připomněl mužům, že žádná domněnka nesmí nahradit důkaz. Nevěděli, zda najdou přímé stopy, osobní doklady, nebo jen studenou pec a 2 vyděšené ženy. Vacek zároveň nařídil, aby nikdo z týmu nemluvil se sousedy a aby se nic neodnášelo bez označení v protokolu. Jeden chybný krok by mohl celý případ zničit. Brzy ráno zastavil služební vůz před domem Štěpánkových. Vacek, kuchař, 2 operativci a technik František Malina vstoupili do dvora. Záclony v okolních domech se pohnuly. Nikdo nevyšel ven.
Ale celá vesnice už věděla, že se něco děje. Otevřela Alena. Když uviděla uniformy, zbledla a ustoupila. Vacek jí ukázal příkaz. Provádíme domovní prohlídku, prosím, neopouštějte dům ani dvůr. Marie stála u pece s čerstvým bochníkem v rukou. Nedivila se. Jen se posadila na obrácený kbelík a sledovala je. Tím se vyprávění vrací k obrazu z úvodu. Poručík kuchař stojí uprostřed dvora, nemůže se nadechnout a dívá se na kouř, který neodpovídá běžnému provozu pekárny. Vacek přistoupil k peci. Žár ho donutil uhnout. Obrátil se k technikovi. Až vychladne, zajistěte celý obsah pece po jednotlivých vrstvách. Pec chladla celé dopoledne. František Malina si připravil ochranné pomůcky, fotografický aparát, čisté obaly a plachtu. Potom začal po vrstvách odebírat obsah pece a přesně zapisovat, odkud každý vzorek pochází. Po několika minutách našel první stopu, která neodpovídala dřevu, uhlí ani stavebnímu materiálu. Prohlédl ji a obrátil se k Vackovi. Soudruhu kapitáne, tohle musí posoudit lékařský znalec. Může jít o stopu lidského původu. Vacek neodpověděl hned, jen se mu napěly svaly ve tváři. Pokračujte. Technik postupně zajistil stopy lidských ostatků, několik drobných forenzních stop a kovové předměty, které mohly pocházet z oděvu. Všechno fotografoval, označil a ukládal odděleně. Zbytek obsahu pece byl odvezen k laboratornímu rozboru. Nález nebyl názorně vystaven ani ukazován lidem shromážděným před domem. Zatímco Malina pracoval u pece, Vacek s operativci prohledával dům. 3 místnosti, kuchyň, společná ložnice, skříň s prádlem, pytle mouky, smaltované hrnce, svazky cibule a česneku. Čisto, skromno, nic nápadného. Ve dřevníku našli také pracovní nástroj s neurčitými tmavými stopami. Vacek ho nechal odborně zabalit a odeslat k rozboru, aniž předem tvrdil, co na něm urpělo. V rohu kuchyně ležel pod kobercem dřevěný poklop. Pod ním vedlo několik schodů do sklepa. Vacek sešel s baterkou dolů. Místnost byla malá, se zemí podlahou a vlhkými stěnami. Na policích stály sklenice zavařenin, pytel brambor a bedínka jablek. Na spodní polici ležely 4 balíky pečlivě převázané provázkem. V prvním byla prošívaná pracovní bunda, kalhoty, košile a vysoké gumové boty. V kapse zmačkaná krabička cigaret a pahýl tužky. Ve druhém zamaštěná řidická blůza, montérky a pracovní boty. V náprsní kapse nákladní list se jménem Jaromíra Blažka. Ve třetím obnošený oblek, bílá košile, pruhovaná kravata a černé polobotky. V kapse brýle se silnými skly, jedna stranice opravená izolační páskou. Ve čtvrtém nová košile, pracovní kalhoty, nízké plátěné boty a kožený opasek bez přesky. Vacek stál ve sklepi a díval se na 4 hromádky oděvů. 4 muži, 4 poslední večery. Nákladní list Jaromíra Blažka, brýle Antonína Růžičky, prázdné místo na Stanislavově opasku, přeska už ležela v důkazním obalu spolu s ostatními nálezy z pece. Když vyšel nahoru, Marie pořád seděla u pece. Čí jsou ty šaty ve sklepě? Zeptal se. Nočila téměř půl minuty. Potom řekla, vy to víte, pane kapitáne. Proč se ptáte? Musím. Marie přikývla. Patřili mužům, jejichž smrt jsem způsobila. Karlovi, Jaromírovi, Antonínovi a Stanislavovi. Řekla to klidně, jako by diktovala seznam zboží. Alena stála u bílé zdi. Měla oči do kořán a nepromluvila. Vacek se obrátil ke kuchařovi. Sepište zadržení obou. Poručík vytáhl formuláře. Ruce se mu třásly. Poprvé v životě zadržoval člověka podezřelého z několika vražd. Vlastně 2 ženy. Marie vstala, oprášila si zástěru a dlouze se podívala na pec. Potom Aleně něco pošeptala. Alena přikývla a rozplakala se. Vedli je ulicí k autu.
Z každého okna se někdo díval. Nikdo nic neřekl. Bylo slyšet jen kroky, Alenin pláč a vzdálené bučení krav z družstevního dvora. Antonie Bartošová stála u vrat a tiskla k hrudi chléb, který ráno koupila. Nedokázala ho pustit. Nedokázala z něj ani ukrojit. Dvůr byl uzavřen a technici pokračovali v práci. Kolem domu se během odpoledne shromáždili lidé, ale příslušníci je nepustili do uzavřeného dvora. Některé ženy přinesly dětem svačinu a pak stály beze slova. Muži z družstva se dívali k provozní kuchyni a odmítali uvěřit, že by Karel, Jaromír, Antonín a Stanislav mohli skončit právě tam. Jeden z nich opakoval, že Marii znal od školy. Jiný si vzpomněl, kolikrát jedl její chléb při noční směně. Nikdo si nepamatoval nic, co by včas vypadalo jako důkaz. Každý si ale najednou vybavil drobnost, která teď působila hrozivě. Na zahradě našli další stopy promíchané s půdou. Zeminu odebírali po vrstvách a prosévali ji, aby se nic nestratilo. Výsledky později potvrdily, že se sestry pokusily část důkazů ukrýt mimo pec. Sešit našel Vacek v truhle pod čistým ložním prádlem. Modré desky, linkovaný papír, na první straně úhledné písmo. 4 záznamy, každý s datem, jménem a stručnou poznámkou o ukrytí stop. 4 lidské životy zapsané tónem domácí evidence. Vacek sešit přečetl, zavřel a vyšel ven. Zapálil si. Kuchař si později pamatoval, že se kapitánovi poprvé třásly ruce. Chlebová pec vypadala obyčejně. Cihly, hlína, železná dvířka, komín. Podobné stávaly ve starých domech po celé Moravě. V tomto případě se však stala hlavním místem vyšetřování. První výslechy začaly ještě téhož večera na služebně. Sestry posadili do oddělených místností. Marii vyslýchal Vacek, Alenu kuchař za přítomnosti pracovníka prokuratury. Marie mluvila klidně a podrobně. Popsala jednotlivé útoky i následné pokusy zahladit důkazy. Nepletla se, neopravovala se a nesnažila se zmenšit vlastní podíl. Proč jste schovávala oděvy? Zeptal se Vacek. Abych věděla, že se to stalo. Proč jste si vedla sešit? Aby se z toho nestal sen. Sny člověk zapomene. Litujete toho? Marie dlouho mlčela. Stanislava ano. Byl dobrý. Ostatních ne. Ve vedlejší místnosti Alena neodpověděla na jedinou otázku. Kuchař mluvil tiše, nabízel jí vodu, vracel se k jednoduchým údajům. Jméno, datum narození, co se stalo v srpnu. Alena hleděla do desky stolu. Její mlčení bylo pevné jako zeď. Když se to Marie dozvěděla, začala poprvé lhát. Alena za nic nemůže, o ničem nevěděla. Tvrdila se jí, že v peci likvidují běžný odpad z hospodářství. Vyšetřovatel její výpověď zapsal, ale další důkazy ukazovaly, že Alena o ukrývání stop věděla a v několika případech pomáhala. Rozhodující nebyly vlasy sester v jejich vlastním sklepě, ale oděvy a dokumenty pohřešovaných. Marin sešit, výpovědi sousedů, odborné nálezy z pece a pozdější přiznání obou žen. Starší laboratorní metody mohly jednotlivé stopy pouze porovnávat. Nedokázaly nabídnout jistotu dnešních genetických rozborů. Marie přesto až dokonce opakovala. Všechno jsem udělala sama. Byla to jediná soustavná lež v její výpovědi a jediné místo, kde se v ní dalo rozeznat něco podobného lásce. Vyšetřování trvalo 8 měsíců, od září 1969 do jara následujícího roku. Vacek pracoval téměř bezvolna. Krajská správa mu přidělila 2 operativce, zapisovatelku a technickou pomoc. Na postup dohlížela prokuratura. V době bez genetických rozborů a počítačových databází museli vyšetřovatelé skládat identitu obětí z nepřímých znaků. Zkoumal se přibližný věk, stav chrupu, druh kovu, švy oděvů, dokumenty v kapsách a svědecká poznání osobních věcí. Odborníci dospěli k závěru, že nálezy pocházely pravděpodobně od několika dospělých osob.
Samotné drobné a poškozené fragmenty nestačily k bezpečnému určení 4 konkrétních mužů. Identitu proto dokazoval hlavně soubor dalších skutečností. Oděvy, nákladní list, opravené brýle, přeska, sešit, výpovědi a Mariino přiznání. Přesku ukázali Ludmile Kratochvílové. Držela ji v dlani a palcem přejížděla přes hluboký škrábanec. Je Stanislavova, řekla. Zachytil se s ní o korbu. Říkala jsem mu, ať si koupí nový opasek. Smál se. Potom se Ludmila zeptala. Budu mít alespoň místo, kde se s ním rozloučit? Vacek jí to nemohl slíbit. Jednotlivé nálezy nebylo možné bezpečně přiřadit konkrétnímu člověku a část materiálu zůstala jen odbornou stopou ve spise. Helena Blažková přijela do Brna z Kyjova. V čekárně plakala několik hodin a potom řekla. Věděla jsem, že nás neopustil. Každý večer četl synovi pohádku. Takový člověk neodejde beze slova. Karelova bývalá manželka odmítla přijet. Vzkázala, že pro ní zemřel už v době, kdy začal pít. Antonín žádné blízké příbuzné neměl. Bohumil pouze řekl. Byl slušný. Každý den si uvázal kravatu. Tohle si nezasloužil. Vyšetřovatelé znovu sestavili časovou osu. Pro každý případ vytvořili zvláštní mapu posledního dne. Znovu vyslechli řidiče autobusů, prodavačky, účetní družstva, sousedy i lidi, kteří se původně báli mluvit. Účetní záznamy potvrzovaly neobvyklý provoz pekárny v době jednotlivých zmizení. Vyšší spotřebu paliva, výpadky dodávek chleba a opakované opravy pece. Sami o sobě nic nedokazovali, ale odpovídali zápisům v sešitě a dalším stopám. Zůstávala také noc v srpnu 1969, kdy kuchař sledoval neobvyklý provoz pece. Vyšetřovatelé museli zjistit, zda šlo o další čin nebo o opravu, při níž se uvolnily starší stopy. Vacek se ptal opakovaně. Byl ještě někdo? Ne. Pec jste používali způsobem, který neodpovídal pečení. Opravovali jsme ji. Sousedé cítili stejný zápach? Nevím. Jak vysvětlíte stopy ve starší vrstvě výmazu? Marie zvedla oči. Řekla jsem vám 4. Vacek její odpověď prověřoval, ale nenašel jméno dalšího pohřešovaného, osobní věc ani svědectví, které by dokazovalo další vraždu. Odborníci navíc nedokázali přesně určit, kdy se jednotlivé stopy do poškozené vyzdívky dostaly. Psychiatrické vyšetření probíhalo několik týdnů. Znalci popsali u Marie vážné následky dlouhodobého traumatu a narušené vnímání vztahů. Zároveň ji však považovali za schopnou chápat význam svého jednání a vědomě skrývat jeho následky. Nešlo o stav, který by rušil její trestní odpovědnost. U Aleny odborníci popsali stavy odtržení od reality, silnou závislost na starší sestře a omezenou schopnost samostatně se rozhodovat pod tlakem. Její odpovědnost proto posuzovali odlišně, nikoli však jako zcela vyloučenou. Jeden z posudků shrnoval Marijin život větou, že se někdejší oběť sama stala pachatelkou. Muže neusmrcovala pro peníze, ale pod vlivem strachu a zkreslených představ o ohrožení. To vysvětlovalo část jejího uvažování, nikoli její činy. Duševní obtíže ani prožité trauma sami o sobě neznamenají sklon k násilí. Rozhodující byla konkrétní rozhodnutí, která Marie opakovaně učinila. Proces začal v květnu 1970 u Krajského soudu v Brně. Soud znovu ověřil duševní stav obou obžalovaných a prostudoval rozsáhlý spis. Fotografie pece, nákres sklepa, odborné posudky, výpovědi rodin i kopie Marijina sešitu. Část jednání byla neveřejná kvůli citlivým výpovědím z dětství a psychiatrickým posudkům, nikoli na základě neformálního stranického příkazu. Pozůstalí měli přístup k rozsahu, který soud dovolil, a dobový tisk o případu informoval jen stručně. Čtení obžaloby trvalo dlouho. Týkala se několika vražd, vědomého ukrývání důkazů a rozdílného podílu obou sester. Marie stála před senátem v jednoduchých vězeňských šatech. Vlasy měla stažené do uzlu, mezi tmavými prameny se objevily šediny. Tvář zůstávala klidná. Alena seděla vedle ní,
drobná a schrbená, jako pták zmoklý v dešti. Dívala se do podlahy a mlčela stejně jako při výsleších. Předseda senátu se Marie zeptal. Přiznáváte vinu? Ano. Ve všech 4 případech? Ano. Udělala jsem to já. Alena není vina. Vysvětlete soudu své pohnutky. Marie se dlouho dívala mimo soudce, na prázdnou stěnu. Marie soudu stručně popsala dlouhodobé násilí v rodině, závažné zneužívání v dětství a smrt matky. Podrobnosti zazněly bez přítomnosti veřejnosti. Zdůraznila, že okolí o konfliktech vědělo, ale považovalo je za soukromou rodinnou věc. V síni se nikdo nepohnul. Potom Marie řekla něco, co do té chvíle nebylo ve spise. První smrt, kterou jsem způsobila, byla otcova, řekla nakonec. Vacek se předklonil. Prokurátor odložil pero. Marie vypověděla, že se František po svém zmizení jedné noci vrátil do domu. Přišel opilý, vyvolal násilný konflikt a ohrožoval mladší dceru. Marie ho při střetu smrtelně zranila a se sestrou potom ukryla stopy. Tuto část soud projednal bez přítomnosti veřejnosti. Nikdo ho nehledal, řekla. Nikomu nechyběl. Myslela jsem, že tím všechno skončilo. Bylo jí tehdy 17, Aleně 11. 17 let potom žili bez dalšího násilí. Marie pekla, Alena prodávala a dům se pomalu měnil v místo, kde se dalo dýchat. Když se později opilý Karel zachoval vůči Aleně nevhodně, Marie si tuto událost vyložila jako návrat stejného nebezpečí. Přesvědčila jsem sama sebe, že se to bude opakovat, řekla. Místo, abych požádala o pomoc nebo Karla vyhnala, rozhodla jsem za všechny. To rozhodnutí už nešlo vzít zpět. Litujete Stanislava? Zeptal se soudce. Ano, byl dobrý. Přesto jste ho zabila. Odvedl by Alenu. Nevěřila jsem, že muž může zůstat dobrý. Obhájce postavil závěrečnou řeč na dětství plném násilí, Marijně poruše osobnosti a na Alenině podřízenosti. Žádal, aby soud u Marie zohlednil dlouhodobé trauma a u Aleny omezenou schopnost odporovat starší sestře. Prokurátor zdůraznil opakování činů, jejich vědomé utajování a dlouhodobé ukrývání důkazů. Pro Marii navrhl nejvyšší trest, který tehdejší trestní zákon u mimořádně závažné vraždy umožňoval. Pro Alenu navrhl 15 let odnětí svobody s přihlédnutím k jejímu podřízenému postavení. Ludmila Kratochvílová seděla v první řadě. Když Marie řekla, že Stanislav byl dobrý, zakryla si obličej rukama. Vydala jediný krátký zvuk, suchý jako prasknutí větve. Senát se odebral k poradě. Po 2 hodinách se soudci vrátili. Marie Štěpánková byla uznána vinou trestným činem vraždy podle tehdejšího trestního zákona, spáchaným na více osobách zvlášť surovým způsobem. Soud jí uložil trest smrti. Alena Štěpánková byla uznána vinou za vědomou pomoc při některých činech a při ukrývání důkazů. Dostala 15 let odnětí svobody ve 2. nápravně výchovné skupině. Marie vyslechla rozsudek ve stoje. Nezbledla, nezaplakala. Jednou pomalu přikývla, jako by potvrzovala něco, co už dávno věděla. Alena po vyslovení trestu omdlela. Stráž ji odnesla ze síně. Odvolání nepřineslo změnu. Podle pozdějšího úředního záznamu byl Marijin rozsudek vykonán na podzim 1970. Řízení proběhlo neveřejně a spis uváděl pouze strohé potvrzení výkonu trestu. Marii bylo 37 let. Alenu převezli do ženského nápravně výchovného ústavu v Pardubicích. Z 15letého trestu si odpykala 12 let a na začátku 80. let byla podmíněně propuštěna. Co se s ní stalo potom, se nepodařilo spolehlivě zjistit. Podle jedné informace pracovala jako uklízečka v textilním provozu, podle jiné odešla do severních Čech. Ve veřejných záznamech po ní nezůstala téměř žádná stopa. Dobový tisk přinesl jen krátkou zprávu bez podrobností. Část spisu nebyla veřejně přístupná kvůli citlivým výpovědím a zdravotním posudkům. Veřejnost proto znala hlavně útržky.
2 sestry byly zatčeny, stará Pec byla zapečetěna a několik dřívějších zmizení spolu souviselo. Zbytek se po okolí měnil s každým dalším vyprávěním. Poručík Pavel Kuchař dostal pochvalu a byl převeden ke kriminální službě v Hodoníně. Později pracoval v Brně a dosáhl vyšší důstojnické hodnosti. O případu dlouho nemluvil. Až po změně režimu řekl jednomu novináři: Dodnes nedokážu jíst chléb z domácí pece. Vím, že je to nesmysl. Stačí ale ucítit kouř a jsem zpátky na tom dvoře. Oldřich Vacek se vrátil k dalším vraždám, loupežím a násilným případům. Případ sester Štěpánkových pro něj zůstal nejtěžším spisem. Nikoli kvůli složitosti. Důkazy byly nakonec jasné. Těžké bylo pochopit, kde pachatel končí a kde začíná někdejší oběť. Kolegům jednou řekl: U recidivisty bývá všechno přehledné. Ví, co chce a udělá to. Tady vyrostlo zlo z bolesti, které si celé okolí léta nevšímalo. Jako vyšetřovatel vím, že zákon musel rozhodnout. Jako člověk nevím, co jsme měli udělat o 20 let dřív. Pec ve dvoře rozebrali krátce po skončení procesu. Vnitřní vrstvy byly tvrdé a poškozené opakovanými opravami. Odborníci při rozebírání zajistili další drobné stopy, jejichž původ už nebylo možné spolehlivě určit. Část mohla souviset s Františkem Štěpánkem, jehož smrt Marie přiznala až u soudu, část s některou ze 4 známých obětí. Tehdejší metody nedokázaly bezpečně určit jméno, přesný věk ani dobu, kdy se jednotlivé stopy dostaly do staršího výmazu. Zůstala tedy otázka srpnové noci, kdy Kuchař viděl Pec pracovat naplno rok po Stanislavově zmizení. Marie tvrdila, že opravovali klenbu. V sešitě nebyl žádný další záznam. Ve sklepě žádný další balík oděvů a v okolí se nenašel pohřešovaný, kterého by bylo možné s domem spojit. Vyšetřovatelé prověřili záznamy sezónních pracovníků i neobjasněná zmizení v okolních okresech. Nenašli však důkaz další oběti. Nejpravděpodobnějším vysvětlením zůstalo, že se při opravě uvolnily starší stopy, které už patřily k známým případům. Spis byl uzavřen se 4 prokázanými oběťmi a 1 přiznanou dávnou smrtí otce. Přesný původ každého jednotlivého nálezu z pece určit nešlo, ale vyšetřování neprokázalo dalšího usmrceného člověka. Dům později přešel na obec. Provozní kuchyně byla zbourána, obytná část několik let chátrala a nakonec zmizela také. Na místě nezůstala pamětní deska ani označený hrob. Jen rovný pozemek a lidé, kteří věděli, co tam kdysi stálo. Ludmila Kratochvílová žila ještě 14 let. Syna nemohla pohřbít tradičním způsobem a proto na zahradě postavila hladký kámen přinesený od potoka. Pravidelně k němu nosila květiny a na podzim zapalovala svíčku. Pro Stanislava, říkala. Dělala to až do smrti. Helena Blažková vychovala děti sama. Syn vystudoval dopravní průmyslovku a stal se technikem. Dcera se vdala a odstěhovala do Brna. Helena jim podrobnosti dlouho neřekla. Tvrdila pouze, že jejich otec zemřel při práci a byl to dobrý člověk. Syn se jí nikdy ptal. Jaký byl? Odpovídala. Veselý. A každý večer ti četl pohádky. Antonie Bartošová, která kupovala chléb od Štěpánkových téměř 2 desetiletí, po procesu 3 měsíce nedokázala sníst ani sousto pečiva. Zhubla tolik, že ji dcera odvezla k lékaři. Teprve potom začala znovu jíst, ale domácí chléb už nikdy nevzala do úst. Kupovala jen pecny z prodejny, zabalené v papíru nebo v průhledném sáčku a před krájením kontrolovala etiketu. Obec žila dál. Na jaře se stříhala réva, v létě dozrávalo obilí, na podzim se sklízely hrozny a v zimě z komínů vonilo dřevo a uhlí. Autobusy jezdily do Kyjova, lidé se hádali v hospodě, děti chodily do školy a družstvo každý rok počítalo výnosy. Jen vztah k cizímu chlebu se změnil. Po dlouhou dobu lidé nekupovali pečivo ze dvora, pokud dobře neznali toho,
kdo ho upekl. Někteří si znovu opravili staré pece. Jiní chodili výhradně do prodejny. Chléb přestal být jen jídlem. Stal se otázkou důvěry. Důvěra se v obci obnovovala téměř 20 let. Tento příběh není jen o zlu. Je také o tom, odkud zlo vyrůstá. Z bolesti, o které se nemluví. Z domu, odkud celé roky zněl křik, zatímco sousedé zavírali okna. Z úřadů, které domácí násilí považovali za soukromou věc. Ze 2 dívek vyhozených na ulici, jimž pomohla jediná sousedka a nikdo další. Marie Štěpánková nesla odpovědnost za smrt nejméně 5 lidí. Současně byla dítětem, které dospělí nechali na pospas člověku, před nímž ji měli chránit. To jí neomlouvá. Vysvětluje to pouze část cesty, která k jejím činům vedla. Mezi omluvou a vysvětlením je zásadní rozdíl. Stará pec už neexistovala. Cihly byly odvezeny a dvůr srovnán. Vzpomínka na případ však zůstala v životech pozůstalých. V Ludmilině Kameni, v dětech Jaromíra Blažka, které dlouho neznali pravdu, i v Pavlu Kuchařovi, jemuž kouř ze staré pece vždy připomněl první prohlídku domu. Zlo nemusí vždy působit nápadně. Někdy se skrývá za zcela obyčejnou každodenností, za důvěrou sousedů a za ochotou nevšímat si toho, co se děje za cizími dveřmi. Právě proto je důležité brát domácí násilí vážně a hledat pomoc dřív, než se bolest promění v další škodu. Tento dramatizovaný příběh byl inspirován atmosférou venkovského Československa. Postavy, konkrétní obec i popisované události jsou smyšlené. Jeho tématem není způsob násilí, ale následky dlouhodobého mlčení, selhání okolí a rozhodnutí, za která každý člověk nese odpovědnost.